Masivní výstavba sídlišť v oblasti Jižního Města během 70. let dovedla tehdejší komunistické představitele k jedné velmi důležité otázce. Jak dostat tu spoustu tamních obyvatel z okraje města do jeho centra za prací? Tramvaje byly daleko, autobusy nepojmuly tolik lidí a tak byly položeny základy pražského metra. Touto myšlenkou byli pochopitelně všichni nadšeni. Kde už ovšem tolik lidí radost nezdílelo, byl nápad, že by podzemí jezdily československé rychlodrážní soupravy Tatra R1. Mezi odpůrce tohoto nápadu patřil shodou okolností i Sovětský svaz. A náhoda tomu snad dala, že se na lince C nakonec začaly prohánět Sověty vyrobené soupravy EČS. Jak už jsem naznačil, vyrobeny byly v dnešním Rusku, konkrétně Mytištinském strojírenském závodě. Paradoxem je, že již během výroby se jednalo o koncepčně zastaralá vozidla. A teď si představte, že budete s už tak starým vlakem ještě 20 let jezdit. Oproti československé R1 měly ovšem i svoje výhody. Podobné typy vozů již totiž byly v provozu, například v Moskvě. A i přes svou zastaralost jezdili dobře. Zároveň zde byla na rozdíl od Tatry jistota včasného dodání prvních 12 jednotek. Tatra totiž byla tou dobou plně zaměstnána výrobou T3. První vozy byly do Prahy dodány na podzim roku 1973. V pravidelném provozu s cestujícími pak vyjeli spolu s otevřením metra 9.5.1974. Do roku 1977 se pak jejich počet v kačerovském depu zvýšil na 85. Jezdili pouze na lince C, na Ačko se kvůli vysokým stoupáním a klesáním na trase nedostali. Na rozdíl od ostatních typů souprav neexistovaly u EČS vložené vozy. A jelikož byly soupravy složené vždy minimálně ze 3, ale později i z více vozů, bylo zcela běžné vidět stanoviště strojvedoucího i uprostřed vlaku. Interiér vozu je velmi jednoduchý, aby co nejlépe odpovídal svému účelu, tedy převést co nejvíce lidí. Na stojáka jich konkrétně může prý být až 220 na vůz. Přesto však nalezneme po stranách vozu koženkové lavice, jež pojmou, alespoň dle tvrzení výrobce, 42 cestujících. Pokud byste se chtěli s tímto prvním vozem pražského metra seznámit na vlastní oči, popřípadě se ním i projet, stále existuje jedna dochovaná souprava, která je při zvláštních příležitostech vypravována na jízdy s cestujícími. Jeden vůz, konkrétně ten s evidenčním číslem 1009, je pak zachován i tady v muzeu MHD v pražských Střešovicích.